A je to tady znova. Další školní den. Chystání se. Cesta do školy. Zkrátka, procházíme chodbami ještě rozespalí a v tom lepším případě přemýšlíme, zda jsme něco nezapomněli. Přicházíme do třídy ještě za tmy. A opět si chystáme věci na první hodinu. Nevím jak vám, ale mně už se párkrát stalo, že jsem ten přetlak vědomostí nezvládla a usnula jsem. A o čem přemýšlíme během spánku? No, přece o budoucnosti, ne? I know you've read between the lines. I don't wanna fight this. Tak, mládeži. Co máme dnes za hodiny? Je pís, bereme pravě. Za mě pís, Francie. Fyzika, vesmír. No výborně, tak začneme. Wow, kde to jsme? Hele, fakt nemusíš vědět všechno. Ale vesmír by si snad poznat mohla, ne? Správně, nacházíme se nedaleko naší nejbližší galaxie Andromedy. Asi ji vidím. Ne? Aha, ne. Jsi bárkýte. Tohle je zdejší obyvatel, známý jako mimozemšťan. A takhle, amatás. Falkata, zátakra, slekata, lekete, sekete, kutu si itekma. Rozumíš mi? A lekataka, matakakata, zakatatata, falkata, makata, sata. Nikdy se ve skutečnosti nerozvíme, co říká. A tak a tak. Přesuňme se tady dál. Další zastávkou je Francie. Je, hele, Eiffelovka. Tam mě někdo jde? Bonjour. Kdo jste a co chcete? Žumpelusy, co vy děláte na zemi? Právě máme zeměpis. A objevujeme krásy Paříže. Všimněte se skvělou oblékání a harmoniky hrající v pozadí. Typická francouzská atmosféra. Já vás nejde poznám a doufám, že by se sem vrátit. Oui, mademoiselle. Pojďme tedy na poslední hodinu. A kde jsme teď? No, vypadá tady jak v nějakém jurském parku. Těsně vedle, jsme v pravěku. A kde je Sara? Co to je? To už, co to má na sobě, to už dávno vyšlo z mody. Tohle je člověk neandertalský. Oblečení si vyráběl z kůže a žil v jeskyních. Ne, to je hnus toto. Au. Mamut! Tohle byla naše poslední zastávka. Vraťme se do třídy. Sáli? Sáli? Sálo? Sáli? Rozpadla si celé vyučování. Jo, a na tom bude náš nové učivo. Jo, a by the way, zítra z toho píšeme, takže...